Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Máme toho hodně co dělat, je toho tady fakt dost. Hlavně se pohnout s tohle armádou a doufat, že nás nevyhmátne tady ten elfák na moři, protože to by mě fakt naštvalo. Dále musíme stavět Teotikva. Máme peněz dost, ale hlavně budeme mít peněz ještě více, protože Corpable tady vezme 10 000 tady, 10 000 tady, to máme 20 000. A tady jsou pak nějaký další pokl, a tady dalších 10 000. Měli to fakt udělat náhodně, já nevím, tyhle, co je na tom tak těžkýho, udělat tohleto náhodně, aby to prostě, abych já nevěděl, že prostě tady v té lepce dostanu 10 000. Prostě proč to neudělat náhodně, je to tak těžký. Aha. Jako, jasně, pro mě je to jednodušší takhle, ale je to taky to jako, že postrádá to ten smysl trošku. No, někdo měl docela dobrý nápad, no dobrý nápad, ono se to teprve uvidí, jestli to byl dobrý nápad, ale není to úplně špatný nápad. Se Srikem tady jaksi zajet k ušákům a trošku je tam pocuchat, plus pozvat ještě na pomoc tady jednu z těch armád, pravděpodobně za 5 nebo za 10 000. Do Loternu. No, není to špatný nápad, uvidíme. Každopádně, budeme chvilku stavět. Tohle ještě asi ne. Růst a jednotky vylepšíme. Co ty tady děláš? Ty jsi tam schovaný, tak tam buď schovaný, tebe pak pošleme pro poklad. Thor Surpindar. 5 200, to jsou pálky, hele, to jsou pálky strašný. Má cenu tohle bourat? Uvidíme. Podle toho, co tam postavíme. Já bych tady stavil tohle. To tady nikde nemám. Chtěl jsem stavit něco jiného. Ale to je chaotic, to není prachy, takže tohle úplně se mi zde nehodí. Je blbost stavit neposkvrněný a nákazu, že jo, to se vynuluje pak. Že já to někde mám určitě postavený, určitě to mám někde postavený. Mít tady ty lidožrouty by bylo fajn, ale my je máme už tady. A máme je i tady, takže by bylo blbý je mít ve všech těch provinciích. Já bych dal tohle. Respektive počkej, co já potřebuju na tohle? Varpová kovárna a elektrárna s varpovou turbínou. Jo, to je fajn, no. Varpová kovárna a výborně, to se nám hodí. Jsem to určitě chytře naplánoval. No, samozřejmě, chytře. Tak, můžeme se hýbat oba. Já pojedu podél konce mapy, protože prostě mi to přijde jako dobrý nápad. Teď otázka, jestli zajet až sem, s tím, že příští kolo bychom se mohli vylodit. Asi jo, co? No, asi ne, hele. Takhle to zkusíme. On nás vyhmátne, hele, já to mám uložený v podstatě teďka na začátku tohohle kola, ten svůj hard save, takže to necháme být takhle. Rituál ještě ne, vojsko ještě nepošleme, až budeme se Srikem blíž. V Juateku chceme něco stavět, upgradeovat, tohle zatím asi nepotřebujeme nutně. Skvěle. A ve Zlatlanu jo, taky nutně nepotřebujeme. Dobře. Tak jo, hele. My na to uvidíme. Takhle tohle nechci. Tak, uvidíme. Možná diplomaci jsem si ještě měl trošku... Mírová smlouva. Ty vole, proč ne? Proč ne na Garonde, ale my stejně jako asi nebudeme kamarádi, ale... Já nevím, jestli půjdeme obchodovat s tebou, by mohlo jít teoreticky. Cloud Pestilence.
Nějaký další obchody by se hodily. To teda jo. Tím bych nepohrdnul, hele. Když pokladů teďka je docela dost. Lothar a Nagaronci vyhlásili válku. A Nurglost je připraven k výkonu služby. Paráda. A Bastian je znovu věrný. Ty jsi mi byl nevěrný. Ty děvko. Ne. A... Jo, hele, ale půjdeš... jak je to tady? Minus dva. Půjdeš sem. Blame you, no, ty mě můžeš blamovat jak chceš, ale to je ti marný, tak 10 tisíc. Já, schválně, jo, já si myslím, že to je za 10 tisíc ta lepka. Uvidíme. Je to za 10 tisíc, je to vždycky za 10 tisíc, OK. Takže jo, ahoj hoj. Tady máme další poklad, dosáhneme tam. Výborně. A další poklad. 1500, krása. Tak, jakmile se vylodíme se tady, můžeme se tady vylodit, jo, tady, ani ne, tady je pobřeží, takže, co je to za městečko, to je zase nějaký hlavní město, než tvé, ale tady má taky nějaký hlavní město, což zase na pobřeží, to je taková otrava na těch pobřežích, to je hrozný, to mě, ten, jak je to blbě udělaný, na kovadlinu bychom taky mohli zautočit, taky nemá žádnou, kdo ví jakou obranu, ale my nemáme, kdo ví jaký zase, kdo ví zase jakou armádu, že jo, to je právě to. Že si nemůžeme moc vyskakovat. Se vším jsme se hejbali, kromě těchto dvou joudů. Myší koumák má vodík, hele, myší koumáku. Ty kamaráde, letoskok? Jak dlouho to trvá? 57 sekund. Takže prosím pěkně tohle kouzlo, který skryje danou jednotku, na kterou to sešlu. A ona získá vlastnost plížení. To znamená, to je něco jak ty mihotaví běžci, že nepřítel tu jednotku vidí až těsně předtím, než ho praší do čumáku. Takže to taky není špatný asi. Ale já jsem si vědom toho, že my nemáme žádný pořádnou artilérii, takže to ještě ne. Já jsem si vědom toho, že... Ale tohle mu možná dáme, to bude potřeba. Že na to budu zapomínat a že bude lepší něco ve stylu podpořit tady ten buff nebo tohle, ale já mu dám teďka nesmrtelnost, protože... ty kráso, my tam nemůžeme zajet ještě na to pobřeží. A můžeme zajet. Ale ne s Garerem, s Kvíkem jenom. Garere, proč jsi takový... Proč nemůže zajet rovnou na to? Problém je, že já když tam zajedu s Kvíkem, tak on tam bude sám, protože ty armády se nepočítají dohromady, že jo? Hele, uložíme to. Já opravdu nehodlám se zase zdržet a prohrát kvůli tomuhle dementnímu systému námořních bitev, kdy armáda, která je tady, není spojenecká s armádou, která je tady prostě. Aha, proč? Já můžu s Kvíkem zajet na pevninu, no, to jako jo. Když zůstanu na moři, ona na mě bude útočit jako na moři a... Ty vole. Tak se vylodíme, no. Ale riskneme to, vylodíme se. Máme poklad. Já nechápu jenom jednu věc, proč on se nemůže vylodit. Proč se může vylodit, ale nemůže přijít? On má pohyb, takový pohybový dosah, stejný jako... Má stejný, jako nemá stejný úplně, jako že jo. On tam nemá koumáka, koumák dává... Dává koumák? Dává, aha, koumák dává pohyblivost, to je ono. To je ta koumáková, to je ten koumákův bonus. Teďka si na nás můžete zautočit jak chcete, hele. Se svýma pitomýma orlama a jo, s tímhle s tím. S čím by neporazil tuhle armádu, ani za boha.
nebo myslím si, že by neporazil ani tuhle armádu, tak na moře jí porazí, jo. Leda. Ho. Víte co. Ach jo. Tohle, já nevím, tohle mi prostě rozčiluje. S tebou jsem hejbal? S tebou jsem hejbal. To je furt jedno a to samý kolo, co? S tebou... Kam s tebou? Urgloste, počkej, nebyl... Součástí kvíková vojska? Asi jo, hele, že jo. Ready to kill kill, to víš, že jo. Běž. S tebou jsme hejbali, s tebou jsme taky hejbali. Ty pojedeš pak pro poklad a... A je to, že tady je město. Kam se vylodíme? Co můžeme stavět? Juatek, výborně. To určitě postavíme, to je jasný. Tak, Zatlan. Jo, tady jenom tohle, tady jenom tohle. Tor Surpindar. Veřejný pořádek, tam je dobrý. No a co postavíme zde? Co postavíme zde? Táží se vás. Můžeme postavit zde toto, což je asi k ničemu. Můžeme zde postavit toto, což jako proč ne, asi na jednu stranu. A můžeme zde postavit obranu. Posádku, jaká je tady posádka? To sídlo by padlo okamžitě a já potřebuji asi, aby ty sídla byly chráněný, tyhle sty. Takže tak, Teotikva. Jo, ochráníme ty naše sídla. No, ta naše sídla. Ta sídla. Protože... Protože budou, jakmile začneme vyvolávat rituál, brzy snad už konečně, na nás budou útočit. Ale co mám ještě za úkoly? Varpová trhlina, zlatá věž a Torsetai. Kde je Torsetai? Je tady někde, nájezd. OK. Siriku, že bych měl pro tebe úkol. Nevím. Nevím, Siriku, jestli bys to zvládl. Hexoatl dokončil rituál. Jako mým osobním takovým cílem je ovládnout celý tenhle, celou tuhle oblast. Od ještěrů a trpajzlíku a všechno to prostě tady ovládnout. Je můj takový osobní cíl. Já, mě by zajímalo, jestli můžu hrát i nadále po tom, co vyprší ten pitomí, ty pitomí rituály. Předpokládám, že asi ne, že to bude ukončený, jak to tak bývá. Věž slunce je super v tom, že to je malý sídlo, že to nemá hradby možná. Oni nemají hradby, ne vůbec, celkově, obecně. Don't disappoint me. No, ono to je jedno, jestli má hradby nebo nemá, protože oni na nás budou útočit tak jako tak. Oni jsou v táborovém postavení, neverbujou nic. Tak co tady mají? Šípomety, 3 šípomety, 2 orly, fénixe, nějakou pěchotu a tady mají další šípomety. 4 nebo 5 šípometů mají, to je krásný. Kdo se o to postará, o šípomety? Mihotaví běžci se postarají o jeden, no. Nemáme další mihotaví běžce, to bude problém trošku. No, víte, kdo se o to postará? Zhouba. Hlubina zhouba. Tak. Teďka hlavně je dobře vychytat tohle. A já si to opět uložím. Nenechám ponechat nic náhodě v téhle hodině. Protože zase to ta šipka ukazuje tak nějak jako pofidérně, hlavně zase neukazuje vůbec jako, že by se účastnil Garret bitvy, jako vždy, ale co se dá dělat. Jo, účastní se bitvy, bude to, vypadá to vyrovnané, my si ale povoláme ještě jednu hrozbu, co je tohle z toho, bonus čelním útoku. Že bychom to dali halapartníkům, ty mají takový prd bonus. Máme jim to.
Tohle bude zajímavá bitva. My můžeme hnedka bojovat, protože oni tam nemají nic. Takže to bude dneska dlouhý díl zase. A počkej. Při bleskových bitvách se nestihnou ani jednou ze zúčastněných vojsk dorazit posily. OK, chápu. Posily jsou Garer, posily jsou Amon. Jsou posily... To nejsou posily, to je ta armáda, která tam je, že jo. Zenoria je v posádce, a, nebo respektive jakoby je v sídle a tohle posádka sídla. Takže on bude bojovat s tímhle, já budu bojovat jenom s Kvíkem. To je, myslím si, že trošku hloupé. A hlavně je hloupé to, že to nereflektuje... Jo, tady to... Jo, oni to mají dokonce šedlý, jo, tak to je super, ale... Nereflektuje to tohle, to je škoda, proč tohle k ničemu, tenhle ukazatel té hře. Úplně k ničemu, jdeme na to. Ale uložíme to ještě rychle, protože kdybychom možná vyzkoušeli obklíčení. Uvidíme. Já už tady fakt nikdy nevím v těch bitvách. Tady je to takový... Je to takový na palici, že prostě bitvy, které vypadají, že jsou jasný ve váš prospěch, tak prostě prohráváte, a bitvy, které vypadá, že budou vyrovnaný nebo je prohrajete, tak je vyhrajete nakonec. A u Skavenu to platí tuplovaně, protože ty můžou mít 5000 jednotek a prohrajou proti 1500. Takže radši si to uložím. Chystá se velká to bitva, rozhodující bitva v boji proti vznešeným elfům v našem kraji. My zkusíme štěstí, protože 12 je málo. Předpokládám, že nám to přát se jako vždycky nebude, ale ono nám to přeje. Rohatá krysa je nám nakloněna. Má válečná havěti. Zahájíme rozmisťování, kde nám přijdou posily. Z kopců přijdou Garer. Šedý věštec se svou armádou, doufám, že nesklame věc rohaté krysy. To by bylo super, kdyby nesklamal, protože kdyby jo, tak bychom ho museli zabít. Tak, no já bych poslal radši dopředu tyhle ty obyčejný chudáky, ale tyhle si to vydrží daleko víc. To je to. To je jaký, já nevím, to je takový to moje věčný dilema, že máte dva typy jednotek. Jednu jednotku postradatelnou a jednu jednotku... No tady nemůžeme, tady bude barák, tady... Ups. To jsme se přesunuli krape do Windows, teda aspoň já. Vy snad ne. Ach jo. Pravé křídlo bude zajištěno Garerovou havětí. Tak to snad zvládneme. Mihotaví běžci by se mohli pustit sem. A je tím je projít. Jaký dostřel? Dostřel krásnej. Zkusíme tam takhle dopálit. Naši tři regimenty lidožroutů. Otázka je, jestli počkat na Garera. Což jsem si hnedka zodpověděl v hlavě, že je kravina, protože šípomety by nás roztrhali na cucky. Takže, neděkuji. My, víte co já nemůžu dělat? Já nemůžu dělat tohle. Protože ty šípomety tím projedou. Úplně jasně. Máme ty naše morové mnichy. Možná by bylo lepší dělat takovéhle formace. Tak, vy sem. A vy sem. Dobře, zahájíme bitvu. Hra pozastavená, přesně tak. A pal to na ně. Co to je? To jsou obyčejný kopíníci, Loternská stráž. Myší pomety. Zkuste to pálit na ně.
takže ty mě budou trošku trápit asi víc. Pojďme se přesunout kupředu. Pojďme se přesunout kupředu sem. A ty, vy jdete, vy tam zůstaňte. Vy se přesuňte takhle a vy se přesuňte semhle, vy se přesuňte k ním, zatím pomaličku, ale počkáme, uvidíme. Tak a Quick s Koumákem se přesunou semhle, tak dobře, hlubinná hrozba bude chvilku trvat. Oni za nás začnou hnedka pálit těma svojima pitomýma šípometama, si myslí, že nám něco udělají. Dělejte katapulty, mrzká lůzo, otroci, palte! Se stahujou šmidi. A dobrý, šípomety. O, hezké zásahy, dostanete hodně plemenic. Dopředu! Ano, tak si přeju. Lůzo jedna mrzká. Stahují se za naše katapulty. Palte to sem, hoši. Dopředu, nepálí zatím ze svých šípometů. Sem. Už pálí ze šípometů. Bude bolet tohle. A bude bolet. Zatím pozastavíme hru. Jo, navolili jsme si 5 hlubinných hrozeb, máme 4. Ví někdo proč? Ví někdo z jakého důvodu? Já totiž ne. Tady už jsme se dostali přesně do toho, do té pozice. Kde jste? Tady jste. Ale hoši, vás jsem zadal takhle. Ne, počkejte, tak. Tak. Ono to nefunguje. Fuck sake. Tak ještě jinak. Vy, Gčko. Teď to ani nezobrazuje. Tak. Ne, nezobrazuje to ani ty bláho. Je to nefunkční. Co je tohle? Co jsou ty vozy? OK. Vy... Rovnou tam naběhněte, hoši. Tak, vy se přesuňte sem. Vy stále palte, kam pálíte asi, palte sem, tady je taková zhrumáž. Tak, koumáku, začnem to tam házet. Zase začnem to tam frkat. Ne, počkej, já jsem ti dal. Tak. Proč tady furt stojí? Oni tady furt stojí, lůrková válečná havěť. Oni jaksi nedostali rozkaz. Zapte, ty pitomí. Orly, kde mají toho hrdinu svýho? Tady až Sulandil. Tady se budeme muset probojovat k němu. Tak, a tohle stojí je výbuchy novým přátelům. Počkej, to je aktiv... Posílení. Jo, rychlost, dobrý, to jsem chtěl. A jak to, že ty vole? Lurku, proč to tak schytáváš? Ústup. Lurku, ústup. A, tak. My se přesuneme sem. Sem.
sem, ty, dozadu. Vy hezky nablízko. Tak, co to je, to jsou střelci, no to nás netrápí teďka úplně, nebo trápí, ale koukněte na toho Lurka, jak to schytal, oni se na něj zaměřili totiž, Lurku, stáhni se. Oni se totiž na Lurka zaměřili, to je ten problém. A koncentrovaná střelba z těch jejich lučišníků, to je fakt masakr, to víme z našich temných elfů, že jo. To je prostě nesmyslná záležitost. Pal jsem, tak. Kvíku, teda koumáku, a kde seš? Jsi tady, hele. Dej to tam. Neboj se toho. Tak. Jsem. Valte na ně. Vy se stáhněte. Vyčelní útok. Morový míši. Před. Kvíku. Před. Hlubinná hrozba. Pauza. Je moc velký chaos. Hlubinná hrozba. Kde mají nějaký šípomety, který potřebují trošku se řídit. Třeba vy jste potřebovali se řídit. Jen tady trošku štvete, hele hoši. Nemyslíte si? Já si myslím, že jo. Tak, tady to vypadá, že Lurkova válečná havej dostala na kokos, že na ně přijel obří orel, tak běžte pomoct. Tyhle jsou na cestě, vy zase zaútočte dopředu, tak. Pěchota. Co to je, to šípomet, zaútočte na to, na šípomet. Tak hezky, vpřed. To hrdinu, ty tady bojuješ s kopíníkama, tak bojuj. Tak. Koumáku. A to je bouře. Posil tohle a vy zautočte na tohle. Vy se zase stáhněte, vy se taky stáhněte. Shit. Posily! Válečná havěť! Před. Musíme zase trošku zapauzovat, protože teď sem přichází pravá armáda Skavenů. Kvíková armáda to zvládala doteď. Ale teď přichází hlavní voj. Zpět všichni zranění. Tak. Kumáku, máš nějaká kouzla? Kdo to je? Garere, hele, kde seš už, kamaráde můj? Tady seš. Takže jim tam sešli nějaký barpovej blesk, ať si ho taky užijou. Kvíku, 4x jsem Kvíkovi dal rozkaz, ať zautočí na hrdinu, útočí na orla furt. Použij tohle, výborně. Ty jsem bojovníkům. OK, komu. V okolí, to je v okolí, že jo? Velení se zroutilo. Nelze použít zesilající regenerace, ty předmět. Jo, to je jako pro něj, sám. Mají ještě hrdinu? Nemají už hrdinu. Tady mají další šípomet? Proč tady mají další šípomet? Pojďte sem, vy. A vy zautočte sem. Ne, ty bys mohl zautočit tady dozad hezky. Co je dál? Potřebujeme přesunout nějaký regimenty. Tady se blíží další část armády. Potřebujeme přesunout regimenty sem, hlec. Tak. Dobře. A ještě hlubinou hrozbu, tenhle šípomet je obstarán, hlubinou hrozbu pošleme na tyhle ty lučišníky, až si zastavěj. Zpět, stáhněte se, tak onem.
Co to je, hrdina? To je hrdina. Tak, počkej. Tyhle ty vypadají trošku nebezpečně. Takže jim tady zatopíme. Tihle zdrháj. Naši myhotaví běžci, tam myhotaví noční běžci se dostavili konečně. Palte všichni na ně. Soustředěná palba. Jak já bych se kochal v této bitvě, bohužel. Jo, zapte things. Katapulty stále pálí, kde máme vrhače? Zde máme vrhače. Vrhejte sem, kde je kvík? Kvík! Kvíku! Utíkej, kvíku! Na pomoc kvíkovi běžte honem, všichni! Kvík to schytává. Shit. Oni na něj zautočili dva orly, Fénix a hrdina ještě. Ty vole. Ještě začíná tady být lehce jako, nechci vám nic říkat, ale začíná tady být lehce jakoby přetlačeno. Tenhle šípomet. Ne, to už je jenom posádka, dobře. Jo, ono se to přehodí prostě ta myš. Ach jo. Tak jo. Jasně, pronásledujte to na konec mapy. Je výborný nápad. Tak. Ztráty teda solidní. Kvíku, kde seš? Oh, kvíku, to bylo těsný, co? Zapte toho hrdinu. Blesk už nemá cenu se sílat nikam. Okay. Sešli to na sebe. Tak, šup. On zase zdrhá. Kde máme? Tady. Pojď, zautočte na něj. Hrdinové na něj. Armáda na něj. Armáda vpřed. Ne, vy sem, tady. Katapulty se vyznamenávají, to je super. Tady prostě z nějakého důvodu zase stojí, nic nedělaj. No. Nestůjte, autočte, nebuďte, nestýjte se. Jo, oni se zase srotili, takže na nás zase útočej. To je to, že ty střelci jejich jsou prostě brutálně ničivá síla. No s váma nechci nic už dělat, hoši. Tak a pak tak. Oni se drží i nadále, protože mají ty své hrdiny stále v boji a v akci. Šedý věštec. Zautočte na ně. Ty velký bitvy, to je fakt jeden velký chaos. Na co střílíte? Na tohle střílejte. Tyhle odřízněte. A vy teda přestaňte střílet, už stejně nemáte munici skoro. A noční běžci. Tohle zničte. Tomu říkám křížová palba. Pal! Tak, na něj. Sem. Co to je hrdina? To je hrdina. Vy ale palte sem. Tak, už si stáhněte sem. Tady to probíhá jak? Tady to probíhá tak, že oni stojí a nic nedělají. To je... Proč ty jednotky stojí a nic nedělají?
Přitom nemají zapnutý strážní režim. Ale prostě stojí a nic nedělají. No naši hrdinové to málem nezvládli, ty bláho, dva hrdinové. Jako ztráty. Až příliš brutální, jako. No, byla to taky závěrečná bitva proti Tor Elasaru, jako tak budíš, ale... Ale jako... Ty jednotky, jak se chovají, to mě zaráží. Já jim zadám útok. Já jim zadám útok na... Na tu střeleckou jednotku, na ten regiment jejich lučišníků. Oni k němu přijdou, zaútočí na něj, ten regiment lučišníků se stáhne a ty mý jednotky tam stojí a nic nedělají. Nic nedělají. A není zapnutý strážní režim. To znamená, měli by je pronásledovat, jo? Vys třeba noční běžci, kteří tam běželi až úplně mimo mapu skoro zase. Takže ty kráso? To byla zase bitva. Katapult, super, ten se osvědčil, to je výborná záležitost. Asi budeme verbovat podobně jako u trpaslíku dva katapulty na armádu. Protože ti prostě ten zastane takovou práci. Ta havič ta dostala totálně na budku, tam už je asi jedno, jestli mají 45 armor nebo 90, to prostě ty jejich lučišníci soustředěnou palbou je rozmetají jakýkoliv regiment. Oni měli třeba, že jo, tady tohle jsou lučišnický ty jednotky, takže měli tři tady regimenty a měli ještě nějaký další čtyři v sídle a ještě něco tam měli, takže třeba sedm. Když se sedm regimentů zaměří na jeden nepřátelský regiment, tak jedna salva ten regiment totálně vyřídí. Třeba mu co se bere o půlku nebo o dvě třetiny a ten regiment ztratí morálku a stahuje se hnedka. Přišli jsme o... Šíriče Elfa Gomoru, to je nemilé, přišli jsme i o myhotavý běžce. Jo, ty tam šli za, ty jsem pak úplně zapomněl samozřejmě. Aspoň budeme, no zrovna ty šíriči, to je škoda, a ty myhotavý, to zrovna ty nejnovější jednotky, ty bláho, nebo ty nejkvalitnější v podstatě. I když, já nevím, ty morový mější moc jim ještě nepřišel na chuť. Dobře. Srovnáme to se zemí, já už tím nechci mít nic společného, peníze teďka nepotřebujeme. Já se ani nemůžu podívat, za kolik on může verbovat jednotky. Nejhorší je, že já na něj nemůžu ani zaútočit. Teďka. Kolik potřebujeme? Nemůžu, 50%, super. Že já na něj nemůžu ani teďka zaútočit, protože bych přišel o jednotky. Heh. Fucking hell. A nikdo nedostal zkušenost, jo? Ne. Tady mají agenta. Mě zase zabije. Nurgloste si tě zabije. Ach jo. Pojď. Tak, a ty pojď zabrat 10 000. Super, a nějakých 10 000 ještě někde? Už je daleko, tam už se mi nechce, tady je poklad, tady je 10 000. Dobře, a takže jedeme sem po... Pojďme na to... Na tohle, pojedeme na západ, k tomu východnímu pobřeží tohle kontinentu. Takže jo, s tebou zabereme tohle. Jasně. Já musím opatrně, protože tahle armáda mě zabije, jako. Co tady je? Chaos. Hele, víte, co my uděláme? To uděláme takhle.
Já jsem zvědavý, kde se objeví teda ta armáda, to se objeví někde tady třeba, ne, nebo tady. Má ve Vaulově kovadli něco? Ještě nevidíme, až příští kolo uvidíme. Příští kolo, ale až příští epizodu, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Jedi Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako už uvidíme zase někdy příště. Tak čau.